Tome, opravdu klobouk dolů před tou sezonou, jakou jsi měl. V jaké části té sezony, počkej, co to oko tvoje, je to náhoda? Vy jste Richarda, vy jste byli s Richardem v sauně spolu, nebo co, že máte oba ty oči červený? Já bych se k tomu nechtěl vyjadřovat. Ty k tomu chceš něco říct, Richarde? Já chci říct, že jsme s Tomášem na tom úplně v pohodě, že k žádný šarvace nedošlo a pohra. Vy jste se v sauně prali, nebo jak to teda? Proč tady vytahuješ? No, žádná sauna nebyla, nebyla ani nebyla. A to si nepopřel, saunu si nepopřel, ale... Sauna to nebyla. To byla sauna nebo nebyla sauna? Nebyla. Nebyla sauna, jo? Nebyla. Ale jsou v pohodě. Ale jsou v pohodě, v pohodě. Teď vážně, Tomáši. V jakém bodě sezóny jsi začal sledovat čelo kanadského bodování a řekl jsi si, tyjo, letos bych to třeba mohl i vyhrát? Já si myslím, že třeba po tom zápase na Kladně, který se mi povedl, a trošku už do toho konce té sezóny, už jsem se na to občas i podíval, ale nebylo to vůbec nějak často. Vím, že bys rád slyšel, že jsem to sledoval každý den. Přesně, ale... to jsem chtěl slyšet. Ale... Já jsem rád, že jsi to i přiznal, protože hodně lidí to nepřizná, takovouhle věc. Jo, jako nebylo to úplně něco, co bych ráno vstal první podívat se, jak jsem na tom, ale občas jsem na to kouknu ke konci sezóny. Naprosto pochopitelný, Tomáši. No, já se ti musím přiznat, že já jsem, ne že bych ti nevěřil, ale já jsem si myslel, že to kanadské bodování nakonec vyhraje Martin Růžička. Máme tady jeden důkaz, který už je nesmazatelný. Hodně horkej bude především závěrečný boj o vítěze kanadského bodování. Ale já mám jasno, vyhraje Martin Růžička. Čeká nás ale také souboj o nejlepšího extraligového střelce. Martin Růžička bude nejlepší střelec. Kuba Růžu, prostě miluje. No, ono také zpětně, to je vtipný, ale podle mě nejvtipnější na tom všem byla tvoje reakce, kterou jsi si napsal pod to video, kde ty jsi z toho samozřejmě všimnul a napsal si, hele, jestli ti to vyjde jako tvoje typy na zápasy, tak to dopadne dobře pro mě. Ono všichni víme, jak ty typuješ, takže to bylo docela jasný. Počkej, takže když já vždycky nazdílím ten tiket a mám tam, že Liberec prohraje, tak jste tak s klukama v klidu, jo? Tak jsme byli v klidu, no. Že vyhrajete. A ty jsi nám docela věřil, tuhle sezónu, tak to nebylo dobrý. Je pravda, že, nepočkej, ale zase pozitivně, byli jste pro mě fakt největší překvapení letošní sezóny. My? No. Jo. Ty si nemyslíš, že jste byli překvapení, že patříte tam, kde jste... Že před sezónou by vás většina lidí typovala tam, kde se skončili? Z nás typovali na 10. nebo 11. Nebo 11. Jedenáctý. No. Ale jo, asi to dopadlo, jak to mělo dopadnout. A pak jsem vám pumpoval pneumatiky celou sezónu. Ale... jo. No a Tomáši, po takovéhle sezóně musí přijít logická otázka. Co nároďák? Jsi nějak v kontaktu s trenérama? Je plán, že se připojíš do toho prvního kempu? Je to v plánu, už jsme se bavili a měl bych se připojit na ten první kemp, který myslím, že je ve Varech. A to začíná kdy? To začíná 8.4. Co do té doby ještě stihneš nějakou dovolenou nebo se udržuješ kondici? Udržuju se v kondici, trénujeme ještě a budu chodit i na ledy, takže trošku odpočinku si myslím, že neuškodí.